Ahoj, tady Patrik, a no a vítám vás u prvního jubilejního dílu Patrikova talk show. No tak v tomto novém seriálu se budeme vlastně povídat bez hostů i s hostama. Prvním naším hostem je Jaroslav Čvančara. Dnešní beseda se bude konat v Praze Libni v hospodě U Králů na adrese Pivovarnická 1. Jak se, pánové, cítíte, když jste přibližně kilometr od místa, kde se stal atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha přesně před 80 lety? Nejdřív pan Čvančara. No tak, jak se cítím? Za prvý jsem mnoho let žil na Praze 8 a v podstatě ještě žiju, takže pro mě to bylo běžný jezdit každý den autobusem do místa zatáčky. Že? Tady jsem chodil za bratrem na rohu, on tam vlastně ještě bydlí, syn bratra Jana Zelenky Hajského. A tak jsme si o tom povídali, naproti je škola, kam docházela Jindřiška Nováková. Takže co metr prostoru tady, tak to všechno mi to připomíná, že jo, tudy nedaleko ujížděl bleskově Jan Kubiš na kole, které pak nechal u prodejny Baťa, že jo, a mělo to prostě další pak nějaký dramatický průběh. No, takže cítím se samozřejmě, já se všude cítím, jako jak vždycky, když někým jdu po Praze, tak říkám, ale tady se stalo tohleto a tady bydlel tamten a tak. Takže já jsem v tomhle tom jako dost nepříjemný člověk. Děkuji. Páťo? Já vlastně k tomu přistupuju. Já vždycky, když tam jdu, jsem poblíž, tak se vlastně vždycky vzpomenu, že na to, co se tam odehrávalo. Martine? Tak u mě je známo, že si tyto věci připomínám neustále, ať v soukromém životě, nebo prostě mezi přáteli, kamarády. Na sociálních sítích píšu o těchto věcech a je to... Zrovna nedávno tady byla za mnou na návštěvě kamarádka příbuzná Eliška Valčíková z Moravy, takže jsme si všechna tato místa spolu procházeli. Kostel svatého Cyrila Metoděje v Oslově ulici, byli jsme i u památníku, byli jsme tady poklonit Jindřišce Novákové, procházeli jsme Libní a byli jsme i na místě útoku na říšského protektora a procházeli jsme si ulici Kubišovou, Kapčíkovou, Valčíkovou. Takže neustále si musíme tyto věci připomínat. Děkuji. Já bych se zeptat, jestli jste měl možnost nahlédnout, jestli existují ty výslechové protokoly, teď konkrétně rodiny Valčíkovy po zatčení. Jestli se dochovaly nějaké a popřípadě, jestli je možno do nich nějakým způsobem nahlédnout, zažádat si v archivu někde, jestli se nachází v Nemojenským nebo v Národním archivu. Žádat můžete, ale nic nedostanete, protože nikdo je neviděl. A že existují, o tom jsme přesvědčeni, ale Němci neradi vydávají, když se nějak to týká příliš citlivých věcí, tak nenechávají nahlídnout do těch skrytých depozitů. To už jsme se mockrát přesvědčili. Takže výslechové protokoly z Heydrichiády neexistují. Avšak, a to je důležitý, existuje fond 141 v rámci archivu bezpečnostních složek, to je obrovský fond, do kterého doposud nahlídlo jen málo jedinců, a to je fond lidových soudů německých, kde jsou vyšetřovací spisy všech těch, kteří byli sťati v Berlíně Plecenze nebo v Drážďanech a dalších věznicích. Takže každý ten spis obsahuje dokument o zatčení, výslechové protokoly a další, co ten vyšetřující soudce dostal od gestapa a pak teda
to samý jako výslech u soudu, rozsudek a bývá tam i o výkonu trestu, to znamená třeba věznění, ale to málo kdy, většinou jsou to lidé, kteří pak skončili pod gilotinou nebo byli oběšeni. A u těchto lidí, tam bylo asi 800 Čechů, tak někde se někdy vyskytují i výslechové protokoly, které tam byly v nějaké okopie, které tam byly v nějaké souvislosti dodány. Takže my jsme našli s kolegy v tomto fondu výslechové protokoly asi, já nevím, 6-9 osob spojených velice úzce s Heydrichiádou, tak to je takový náš jako takový trošku takový bombónek, takový objev, a je to spíš zázrak, zbožný přání, protože nikdo nikdy výslechové protokoly ostatních lidí v této souvislosti neviděl. Sponzorem videa je Čalounictví GAT. Odkaz v popisku videa. Martine? Já bych se vás chtěl zeptat teď konkrétně na rodinu Valčíkovu. Po tom zatčení, tam je známý, že většina těch příbuzných byla zatčena na tom Valašsku, tam okolí, to Valašsko, Kloboucko a tak. A odtud teda je vezli pravděpodobně na četnickou stanici do Valašský Klobouk a potom na zlínské gestapo a ze zlínského gestapa do Prahy. Valčíkovi proti ním bylo zahájeno stíhání od gestapa 15. června, takže vlastně ještě den předtím, než se přihlásil Čurda, který prozradil různý záchytný body. Takže jako proč došlo k rozkrytí Valčíkových, to bychom museli začít po útěku Josefa Valčíka z Pardubic a tak dál. No, takže to gestapo bylo taky velice schopné a tou vylučovací metodou se tam prostě propracovalo. A byli kdo všechno byl zatýkání, kdo z Línského gestapa, nebo i k tomu museli sloužit někdy i čeští nebo moravští četníci, ale v každém případě cesta vedla do Prahy, kde byli velice krutě vyslýcháni všichni a byli vězněni na Karlově náměstí. A to se chci ještě zeptat, uvádí se často to Karlovo náměstí, o tom možná málo kdo z lidí ví, kde tam byla nějaká, tam byly nějaký cely nebo na tom Karlově náměstí, protože vůbec nevím. Kde je dneska městský soud, tak ty kanceláře dřív byly, to byly většinou jako cely, jo, a byla to pobočka pankrácký věznice. Máme tady první otázku, takže Páťo, na co by se rád zeptal? Proč zrovna těchto 7 parašutistů dostalo nominaci zrovna do krypty, když jich na územní protektorátu bylo sesazeno mnohem více? No, víceméně to byla taková shoda okolností. Samozřejmě, že byly další výsadky třeba zvlášť na Křivoklátě, na Požárek, co se skočili, z nich se do skrypty nakonec dostali jenom Bublík a Hrubý, že jo. Takže to byla spíš shoda takových jako okolností, náhod a v podstatě ta krypta nebo ten kostel se ukázal jako nejbezpečnější ukryt. I když tady byly úvahy o tom, že by se měli přemístit někam jinam, tak nakonec se ukázalo, že všude jinde by to bylo daleko větší riziko pro zrazení, protože zvlášť někde na vesnici, kde každý vidí všechno a každýho a tak, takže tady to bylo zatím relativně jako bezpečné. Paťo? Jak se vlastně našly fotky, ty, které vlastně teďka jsou v kostele a jak se vlastně ty fotky parašutistů našly, co vyfotili
v Anglii nebo ve Skotsku před tou zdí. Jak jste si našli? Protože teda takhle ve Skotsku ne, tam žádný fotky a víc jako na těch parašutistů nejsou. Já bych se chtěl zeptat, ona známá díra, nebo v úvozovkách díra v kryptě pod okénkem v kryptě kostela svatého Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Má se za to, že parašutisté se snažili, když už probíhal ten zátah proti ním a dobývání kostela, tak má se za to, že se snažili z té krypty prokopat. Někde se zase uvádí, že tomu tak nebylo, že ta díra tam mohla vzniknout až po válce. Ale v mnoha článcích se dočteme právě, že se snažili parašutisté dostat ven, prokopat do nějaké ty otokové stoky, nebo která... Musí se ptát odborníků. Právě, to, právě proto se ptám odborníka. Ne, tak je to takhle, že my jsme u toho nikdo nebyl, takže musíme vycházet z určitý logiky, že když vycvičení vojáci se odstnou v nějakém prostoru, tak první, o čem přemýšlí, kdyby k něčemu došlo, tak co udělat. Že? A jedním z opatření, které třeba nařídil Adolf Opálka, bylo, že nechal odstranit mříž z jednoho okna, který vedl do dvora, aby v případě, kdyby něco, mohli vyskákat a utéct. To sice udělali, ale vzhledem k té obrovské přesile těch Němců, kdy kostel byl obklíčen, tak to bylo na nic. Osobně se domnívám, že s tím kopáním už začali dříve, ale je pravda ta, že takhle pochybuju, že by tam ťukali a hrabali ve chvíli, kdy je dobývali, třeba kdy bojovali s třemi vojáky, a prostě, aby se neprozradili hlukem, tak by mlčeli. A potom už asi na takovýto věci moc nebyl čas. Takže se osobně domnívám, že ten otvor tam byl takový, který vytvořili ještě v předminulých dnech. Jo. Ale další skutečností je, že když jsem porovnal fotografie z roku 45 a ze současnosti, tak ta díra je větší, to je pravda. To znamená, že tam někdo něco hledal. A ten Moravec a jeho vynucené přiznání, nemohlo to být ale jednodušší, že prostě Němci měli napíchnutý telefon a tak zjistili, že otec Petřek volal do bytu Moravcových? To už jsou různé spekulace, které neodpovídají skutečnosti, protože gestapo se o rodině Moravcových poprvé dozvědělo od Karla Čurby a pak už to všechno rychle jelo. Sponzorem videa je Čarovnictví GAT. Odkaz v popisku videa. V době útoku nebo v ten čas útoku na Reinharda Heydricha tím místem tou zatáčkou projížděla tramvaj. Teď už nevím, či jsou ty tramvaje. Teď se zase objevily nějaké články, že nějaká studie nová, která to vyvrací, že v ten čas tím místem zrovna žádná tramvaj neprojížděla. Tak jak to tedy je? Jako ve chvíli útoku. Ve chvíli útoku. Tam byly dokonce tři tramvaje. Jedna od Kobylis, jedna od Libně a ta trojka, která se zrovna odstala už v ohobí zatáčky. Teda ty křižovatky. Já jsem tu studii nečetl, tady měl vypracovat pan Hinčica, jestli si nepletu. Hinčica je odborný. Jméno, který a jak jsou ty známé fotografie z toho místa útoku, tak na který je zachycená právě i ta tramvaj spolu s tím Mercedesem, tak prý ta tramvaj tam měla být dosazena až později na rekonstrukci. No ne, ne. Ta fotografie je později vytvořena z rekonstrukce, ale ta rekonstrukce, aby měla smysl, tak musí odpovídat té realitě. Jo? Tak, jak si tam ty tramvaje jako stály. Jinak
by to nemělo smysl dělat rekonstrukci a vytvářet situaci, která neodpovídá realitě. Že? Takže je to hloupost, že jste neměla, nebo spíš taková jako spekulace, nebo... S panem Hinčicou se znám, to je velký odborník, ale můžeme se lišit v názoru, ale tady ta rekonstrukce, já jsem byl první, kdo je publikoval tyhle ty fotografie kdesi, no tak ty odpovídají přesně tomu, té situaci, která tam nastala po výbuchu. Vysazení do protektorátu Josef Kapčík a Jan Kubiš. No na to se zeptáme povolaného člověka, který to letadlo sem přinesl. A to je tady. Tak to byl to prosím tě Halifax. A takhle tady to máš přímo vyvedený. Víc si budu mít. Já jsem měl ještě to štěstí, že jsem se potkal s pilotem toho letadla. Jakou? S Ronem Hawking, no, který vysazoval tady antropoid Silver A a Silver B. Jo. Ty jo. Poskytoval různě lidem, tak si mysleli, že pan Čvenčera chodí někam do nějakého archivu a tam se to někdo odtahuje a tak. To jsem budoval desítky let. No to jsem taky nevěděl v těch 80. letech a jenom jsem znal z knížek, kde byly některé ty fotografie otištěny, tak protože žili parašutisté, někteří, kteří přežili válku a tak jsem mi vyhledával, no ptal jsem se, a kde jste se takhle fotili? Oni mi řekli, no to bylo v sídle právě druhého odboru Ministerstva národní obrany. A budova se jmenuje Colchester Gate, je to na ulici Whitechapel Road v Londýně, naproti Hyde Parku. A ta zeď je tam dodnes, takže my jsme se tam pak i s Vlastou Janíkem vypravili, aby jsme se jí dotkli zdi, protože po té zdi se fotili téměř všichni. No, takže pak nás napadlo, a seznámili jsme s tím tehdejší paní ředitelku muzea v Panenských Břežanech a ona zařídila ten úžasný nápad, proměnila ve skutečnost, že vyslala specialisty do Londýna, kteří tu zeď otiskli a vlastně udělali v Panenských Břežanech kopii přesně to tak, jak je to tam v té budově pod Chester Gate. Pane Čvančore, já bych se vás chtěl zeptat, vím, že za ta léta nebo ta desetiletnice se zabýváte bádáním a spisováním a tak dále, jste zažil, máte spoustu zážitků za tu dobu nejrůznějších. Já bych chtěl takový, jako co byl nějaký jeden z vašich prvních, když jste se začal zajímat. Když se začal bádat a začal jste se pátrat, jako začal jste se zajímat o tu historii, tak takový nějaký nejsilnější zážitek, jeden, kdybyste třeba mohl něco zmínit. Těžko říct, tak to mám zážitek, už bych toho napsal knihu. Nicméně, já jsem k tomu přišel tím, že jsem chtěl vědět, za co byli zastřeleni v Kubelisích naši tři příbuzní, takže tím jsem začal. Tím jsem taky skončil, protože jsem v podstatě skoro nic nezjistil k ním. Oni byli zatčeni a byli považováni gestapem víceméně za rukojmí a v Kubelisích se jich prostě zbavili zastřelením, takže neexistují s nima žádný protokoly, takže já v podstatě vím jenom rámcově, co dělali, že manželé Prokupkovi, kteří byli zastřeleni jako jedni z prvních, hned první den, exekucí v Kubelisích, takže byli z okruhu Julia Fučíka, to byl, to ti tatínek řekne, to byl Julius Fučík,
to byl komunistický odboj a oni nechávali přespat některé lidi s odbojem, no a gestapo je pak dopadlo a za tohle to zaplatili životem. A ten třetí, ten se jmenoval Václav Čmančara, a ten byl ve skupině Josefa Mašína a zastřelen 30. června 1942 a nevím o jeho činnosti nic. Víme, že Kubiš byl vybrán na doporučení Gabčíka, ale proč zrovna Josef Gabčík byl vybrán do skupiny Anthropoid? Protože Gabčík byl přesně ideál toho, koho plukovník Moravec a major Strenkmiller vytipovali jako nejvhodnějšího člověka pro tuto operaci. Gabčík měl to nejlepší vysvědčení, byl to Čekoslovakista přesvědčený, byl to člověk odhodlaný, prokázal svoje bojové schopnosti ve Francii při bojích a byl jedním z prvních frekventantů ve Skotsku. To znamená, že byl vybrán perfektně, ale byl vybrán ještě spolu s ním parašutista Svoboda, o kterém ale víme, že se brzy v dalších hodinách zranil při výcviku, takže Gabčík si vzpomněl na svého nejbližší přítele, rovněž spolehlivýho vojáka a účastníka bojů z Francie, Jana Kubiše. No ale Gabčík byl už předtím jmenován velitelem Anthropoidu. Jo? I když to vůbec jako mezi nima nebyly nějaký vztahy velitel a podřízený a tak to. To je jen tak formálně. Jo? Hodně se mluví o roli Velčíka při samotném atentátu. Mimochodem tady Martin je vzdálený příbuzným a opravdu tam nemohlo být, vždyť po něm je i jedna z ulic v okolí atentátu bylo jmenována. Řeknu to stručně, Velčík u atentátu nebyl. Stejně, anebo jenom umřela, nebo byla zastřelena kvůli tomu, že odvedla kolo? Těch 262 a ty dalších 31 plus ještě jeden, tak zahynuli proto, protože tam o tom rozhodl několik úředníků Pečkovy paláci. Podle svého posouzení hlavně oni, když viděli, že před nima je vyšetřovaný člověk, který nějakým způsobem hájí první republiku, ideály Masaryka a Beneše, byl předem ztracený člověk. Takže podle toho, jak sami uznali, tak podle toho jako činili. Jestli by byla, to je samozřejmě spekulace, jestli by Jindřiška zahynula nebo nikoliv, například nejstarší dcera Novákových přežila, protože si vzala za manžela sudetského Němce a tady se v podstatě nevyskytovala. Ale vyhláška zněla zastřelit s celou svou rodinou, takže ona víceméně zázrakem přežila a Jindřiška tím, že odvedla to kolo, nejenže odvedla koho, ale ona v podstatě zesměšnila celý ten vyšetřovací tým, který vůbec nebyli schopni na to přijít. Jak to bylo možné tohleto. Ona perfektně sehrála prostě svoji úlohu, že jo, a takže gestapo uspořádalo v Pečkově paláci přehlídku několika stovek libenských dívek, které tam museli jako chodit s kolem,
a svědkyně, kteří stáli na začátku celé té tragedie Jindřišky, tak možná mezi tím už jim docvaklo, do čeho se svou upovídavostí, čeho se dopustili a co možná z toho bude následovat. Takže jsou dvě možnosti. Buď Jindřišku nepoznali, protože ona tam to kolo vedla taky, anebo řekli, nejsme si jistí a tak, jo, protože už třeba nechtěli do toho dál zapředávat. Jo. To už se nikdy nerozvíme. Ale že Jindřiška zahynula v podstatě kromě té sestry s celou rodinou Novákových, to by asi pravděpodobně stejně nastalo, protože rodiče a její bratr a sestry věděli od samého začátku a pomáhali parašutistům s potravinami, s ubytováním a tak. Takže byl vlastně zástřelený. No oni porušili dokonce vlastní zákony, protože Jindřišce ještě nebylo 15. A to ta mesta, ta jejich naštvanost, že je takhle hodila za nos, tak prostě jí zavraždili přesto. Bylo více variant, kde mohl být útok proveden, pokud ano, tak jaké by mohly být? Ano, je to tak. Rozhodně víme, že víme to ze zpráv gestapa a ty to získali výslechem, jako třeba od Ati Moravce a tak, že útok měl původně proveden několik týdnů před tím, 27. květnem v Panenských Břeženech, přímo v sídle Reinharda Heydricha, na jedné z těch zatáček před takzvaným Horním zámkem, kde hodlali zaútočit pomocí takového raketometu, který měl antropoid ve výbavě, no a dostřílet je tam osádku, nebo doprovod ještě se předpokládalo s tenganem a pistolema, že jo. Jenže se stalo, že tak, jak tam parašutisté jezdili na obhlídku terénu, tak si všimli, že byla posílena stráž, jak u toho Horního zámku, tak u toho Dolního Heydrichova zámku, že by v podstatě velice špatně o tamtud mohli unikat. Prostě by je dopadli, jo? Tam všude se to prostě hemžilo strážema, německými policisty a tak. Takže nakonec se rozhodli, teda, že útok provedou tentokrát úplně sami, oni dva, a zvolili tuhle tu zatáčku v Libyi. No a pokud se vám toto video líbilo, což doufám, že ano, tak dejte like a odběr, pokud chcete vidět další díly Patrikovy talk show. No a to je vše a čest památce.